A to připomenutí, abychom se tímto jednacím řádem řídili, víte, že s tím někdy máme trošku problém a protože jsme si sami odsouhlasili, tak je potřeba, abychom to také dodržovali. K tomuto byla zakotvena časomíra, která posledních 10 vteřin bude varně blikat, aby byl ten dotyčný diskutující upozorněn, ne upozorněn, že už bude konec a na konci potom zapítká. Jak víte, jako zastupitelé můžete v rozpravě vystoupit maximálně dvakrát, a jedno vystoupení nesmí být další než 3 minuty. Občan potom může také dvakrát a jeho vystoupení musí trvat maximálně 2 minuty. Poprosím pana ministra Lesického. Vzhledem k tomu, že se dostávali zástupci členských obcí, RESO a taky panu vedoucí příští ruky, tak si dovoluji navrhnout usnesení, které udělíme k výjimku z článku 9, stále z 10 písmen a jednacího řádu, a to právě pro paní vedoucí třídní ceninky a zástupce členské obcí RESO, aby mohli vystoupit v rozpravě, případně, že o to budou mít zájem. Poprosím písemně na to rekvizici. Papíry jsou u návrhové komise nebo návrhové komise? Poprosím návrhovou komisi čistý z papíru. A to prosím. Tak já to prvnou. On to prvnou napíše. Takže poprosím předsedu, jestli to zachytil, aby nám přečetl návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje a uděluje výjimku o vystoupení členů svazku RESO. A vedoucí. Tak, výborně, kdo je pro tento návrh usnesení? Děkuji, je někdo, protože držel se někdo tak jednohlasně schváleno. Děkuji a nyní už předávám mám slovo předsedovi finančního výboru, aby přednesl svůj materiál finančně analyzovaného separovaného odpadu s cílem zjištění možností svozu odpadu jinou firmou. Takže vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dobrý den, vážení hosté, já bych to přednes toho materiálu zahájil poděkováním, chtěl jsem poděkovat paní Adámkové za spolupráci při vůbec tvorbě toho materiálu, postupu a všech záležitostí, kterým nám pomohla jako finančnímu výboru, co se týče odeslání a tak dále, takže děkuju. A zároveň jsem se chtěl omluvit, protože to je závěrečná analýza, je chyba v tabulce, protože v ní není započítaná přepočet těch kontejnerů, který je požadovaný, takže to bych chtěl uvést do zápisu, že u technických služeb Přerov jsou tam vlastně špatné údaje, což ale ve finále není zas tak podstatný, protože lacinčí nebo lepší nabídku podala firma Biopas, kde ta cena na závěrečném straně je vlastně zhrnutá a je nejlepší, kterou ta firma Biopas nabídla. Často jsme diskutovali o tom, jak bude vůbec ta finanční analýza vypadat, jak vybíráme podobu a formu. Na minulém zastupitelstvu tak nějak z té rozpravy vlastně vznikl závěr, že by nebylo špatný uvíct dvě tabulky, respektive jednu, kde bude všechno zhrnuté, jaké náklady má město Krupině a potom ty nabídky, které přijdou, za jakou cenu byly schopny ty firmy ten materiál svážet, ty odpady. No, takže to máte před sebou, máte to nahlédnutí, měli jste čas se s tím seznámit, takže až bych to dál nezdržoval na pracovní zastupitelstvu, které se konalo v pondělí, jsme to víceméně probrali, takže jestli máte nějaké dotazy k finančnímu výboru nebo samotné analýze, tak jsem vám k dispozici. Děkuji za úvodní slovo a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan ministr Vlasatý. Já mám všechny slovo za toho, že si mi jako předkladatelé materiálu dostanu taky úvodní slovo. Ano, 10 minut pro jednací pořád. Takže někdo další do rozpravy k tomuto bodu? Nikdo, děkuji. Rozpravu končím. Poprosím o přednesení nějaké usnesení. Zastupitelstvo města Krupině bere na vědomí finanční analýzu na svoz separovaného odpadu vypracovanou finančním výborem zastupitelstva města Krupině. Děkuji, kdo je pro tento návrh usnesení. Děkuji, je někdo proti, držel se na něco tak jenom a jsme to přijato. A nyní přicházíme ke druhému bodu a to je svoz separovaného odpadu Krupině. Představuje tam pan náměstek Vlasatý, takže mu udělím slovo.
Sobolová. A paní Sobolová, omlouvám se. Dnešní mimořádné zastupitelstvo jsme svolali z důvodu zrazitě balíční situace firmy ESO. Firma ESO má zítra 23.6. hlavní hromadu a připadá nám teda přinejmenším slušné, aby ESO naše stanovisko, jak by se přijde k našemu vývoji, který se zabýval finanční analýzou a tak ukázal, že se dají odstoupení ušetřit nemalé peníze, tak tím vlastně žádám zastupitele o jejich vyjádření nebo návrhy dané situace. Měl, že ty nemalé peníze vlastně jsou teda v případě první varianty, relativně nebyly jako pracovní zastupitelství fondy, který to zhrnul. A v případě první varianty, kde nám říkal firmy Biopas, tak by to činilo úsporu oproti současné situaci, pro město Chropín je 845 tisíc korun na nějaké drobné. Pak, když by byla vysoutěžena druhá firma, tak je to 750 tisíc korun úspora a oproti současnému stavu. No to prostě nás povedlo k tomu, že jsou to nemalé prostředky, které by se daly vysoutěžit z lepších podmínek spolu separovaného odpadu, by se daly prostředky použít jinde, protože na jedné straně občanům povídáme, jak šetří na každou tisíci korunu a jak si mají přispívat sami, například garážníci na cestu a podobně. A na druhé straně tady máme obrovskou úsporu a jedna skupina jako si vysvětlí další podmínky. Takže proto to jsme s kolegami otevřeli, vyvolali a na pracovním zasedání jsme se nějakým způsobem o tom pobavili a já bych to krátkým se zhrnul. Je to závažné rozhodnutí pro naše město, protože si vážím toho, co tam řekla paní inženýrka Žitovská Marka a má čas pravdy na tom. V případě vážného rozhodnutí vystoupit z RESA nebo vystoupit je potřeba mít vypracované informace. Podle mého názoru nelze vycházet z té analýzy nebo z toho, co zastupitelstvo předložila paní starostka, a to zejména proto, že tyto informace nejsou vycelené a nejsou obdržitelné. Podle toho, co jsem se bavil s manažerem Pomůcnou Kručkou, nejsou ani přesné. Do toho bych se nějak moc nepouštěl, protože pana Kručkova se bylo vyhrání účastní, protože musel testovat do Prahy, takže jsme se účastnili další nějaké případné zkusky, které bych na kontrolu dělali. Paní starostka, ale přesto, že na to měla nějaký čas, podle mého názoru dělala, co mohla, snažila se vytvořit něco jako analýzu, a musím říct prostě, že podle mého názoru je to spíš napsané tendenčně, tak, abychom pokračovali v prodlužení obcí ESO. Podle toho, co jsme se bavili na tom pracovním zasedání, musíme mít komplexní studii, tedy informace, udělat si kompletní analýzu, a to zejména ekonomickou analýzu, včetně rozvahy, kolik nás stojí separace, kolik nás stojí třídění, kolik nás stojí komunální odpad. Počkat na to, až vyjde projekt, který podle mě informací RESO údajně podávalo, k tomu se dělá, že určitě paní Žitovská, jestli to zpracovávala nebo ne, zda musíme ještě vyčkat, zda vůbec jsme schopni vyjet na dohodu o navýšení objemu odpadu z jiných obcí, myšleno tím mimo RESO, teda bychom dokázali naplnit kapacitu nebo ji zvýšit. Protože sama linka být modernizovaná na vyšší objem odpadu nezajistí ekonomiku, protože samozřejmě takhle v tomto případě rozhodovat záleží na prodeji drobných surovin, tedy těch vytříbených odpadů. Podle mého názoru by to měla zpracovat, nebo mohla být, jestliže by se taková analýza dělala, tak by to mohla zpracovat firma Ecocom, protože ty obce, jak to znamení, máme s nimi vytvořenou taky smlouvu, tak je obsluhuje. Není to firma, která potřebuje ty druhotné suroviny a má data za celou dobu o těch všech obcí, které si mi tu smlouvu podepsali. Prostě data, které jsou potřeba té analýze. Myslím si, že ekonomická studie by byla dobré pro celé sdružení RESO. To znamená, aby ty obce všechny věděli, jak na tom jsme, aby RESO věděla, jak na tom je, jak na tom je z pohledu ekonomického a z pohledu vize. To znamená,
jestli vznikne nádobí, jestli mají dostupnost, jaká je hustota sběrné sítě, jestli je potřeba to postavit v těch stávajících nádobách nebo v jiném systému tak, aby se zlepšilo a zkvalitnilo všechno a tím pádem šly ty odměny, které vlastně se vzdáváme. Odměn plus mínus v loňském roce to bylo asi nějakých 320 000 od státu, protože mám jako tomu za to, že občané třídí, tak my, protože pijeme provozní ztrátu, kde jsme vlastně to dáváme tu odměnu do této provozní ztrátu, což je špatně a mohli jsme si to ponížit náklad vlastně na tu na ty prostě náklady naše, na to tak. Takže já si myslím, že ta analýza by byla určitě dobrá a musela by obsahovat prostě, tak ona nás bude nezbytná, ta analýza, pokud se se mě tam pohnout, jo. Musí být vypracovaná co nejdříve a musí obsahovat, jak jsem říkal, ekonomickou část, která musí se zabývat ekonomikou těch obcí, potažou ve vztahu věsu, Pavinela je zaměřená v druhé fázi taky na ten třídělý sběr. Měla by se týkat podle, nejenom podle mého názoru, ale podle názoru, co jsme se shodli na pracovním zasedání, i komunálního odpadu, aby se proto všechno propočítalo, jaký budou náklady na odpad, jakou máme vůbec produkci, musí to být prostě zkrátka dobře propočítané. Existuje zde možnost, jak říkal Milan, na analýzu, že se tam zapomněl nějaký způsob na nějaké nádobí a tak dále, že by to stálo nějaké prostředky, v případě, kdyby to svážel Přerov. Tam to vůbec není problém, tam existuje odkupovný projekt na převzetí sběrných míst nebo těch míst. Funguje to tak, že ten projekt funguje asi 4 roky, když jsem se na to dneska ještě díval, a doplnili mi nádobí, vyměnili mi nádobí, tak aby to pasovalo na tu novou techniku. A rovnou můžou v případě nějaké zkusky, my jsme je pozvali na další jednání, tak by mohli argumentovat tím, kde to funguje, jak to funguje a jestli je to v pořádku, nebo jak se to osvědčilo v praxi. Otázkou pro mě je taky to, jestli my jsme schopni vůbec, nebo zda je vůbec možné, pokud to začínou lidi, dosáhnout reálně té dotace, o které se bavíme. Protože třeba si uvědomit, že dotace bude kryt v nejlepším případě 85% těch nákladů, jestli se nemýlím, a zbytek nákladů budeme muset zase hrát my, nebo RESO, protože mohlo vlastně dotace. Proto jsme svolali to zasedání a proto bych chtěl, jestli by bylo možné, jestli byste s tím souhlasili, abyste si k tomu zastupitelé prostě vyjádřili, abyste se nemohli říct svůj názor a jak to cítíte vy a každý, jestli k tomu mohl ze zastupitelů něco říct, protože to opravdu velká hospoda. Není to, nechci, aby to bylo výše, je to pravda, byli z nás lidí a prostě my se musíme být schopni, ale spolu každý zastupitel by se měl být schopen k tomu vyjádřit. Takže bych vás to poprosil a taky jsme navrhovali, jestli prostě zůstane ve svém pohledu jsme, ale já tvrdím, že jestli já bych tomu možná dělal ještě šanci, znamená třeba pohledu, nechci jim tomu vnucovat ten názor, to ne, ale jestliže nebude schopný udělat, nebo resta, nebude schopný udělat nějakou komplexní analýzu, jestli prostě si to jsme schopni to napravit, ten stav, který vlastně tam se jedné věci jsou vlastně s paní starostou, která hledala ve svojí analýze, že v RESu se prostě zastalo a to je potřeba říct opravdu, jak to je. Jo? A teďka prostě je jasné, že ty firmy, které se profici, které se zabývají třídním odpadem, no tak nás jednoduše potřeba v těch cenách, což se nakonec to finanční analýze potvrdí. Takže podle mě to vlastně bylo všechno, ale říkám na sebe, že v případě, že bychom vystupovali z RESa, tak můžeme zkusit prostě tady tu komerci, jako to znamená, zkusit si to nechat třídit od těch svozových firem, šetřit prostě nemalé prostředky, jak říkám, to je zhruba 800 000 plus minus ročně, což je moc peněz, anebo zkusme napravit ten stav, ale musí to být všechno propočítané, tak aby to byla návratnost, aby jsme nedopadli prostě o tom, že se zase pustili do nejlepšího, co máme. Na čem jsme prodávali nebo ještě víc než. Děkuji za úvodní slovo. Já jenom jednu poznámku. Navrhujete usnesení, trváte na něm, nebo možná máte změně? Nebudeme navrhovat až potom.
Zatím nevím, jak se vyjádří tady ostatní, jestli návrhu vystoupit dresáž, hlasování o vystoupit dresáž. Děkuji za úvodní slovo a otevírám rozpravu k tomuto bodu, kdo se hlásí do rozpravy. Paní Rapantová. Já bych se jenom chtěla vrátit k tomu, jak si uvedl hned na začátku, že tu analýzu, kterou vypracovávala paní starostka, že ty údaje v ní nejsou ověřitelné, tak jsem chtěla jenom, aby zaznělo, že na té pondělní poradě, pracovní poradě zastupitelstva, které se zúčastnila i paní ředitelka Resa, paní Říkovská, tak ta nám právě řekla, že tyto údaje četla, že je kontrolovala, eventuálně upřesnila, takže si myslím, že ty údaje, že nejde říct, že nejsou ověřitelné, že je ověřila přímo paní ředitelka Resa. Ale jinak, co se týká té vypracování celkové analýzy, tak co ty tady řekl, tak si myslím, že by to nebylo by to od věcí tu analýzu vypracovat. A myslím si, že možná vyjadřovat se jednotliví zástupitelé možná by bylo spíš na místě až po vypracování té celkové analýzy. To je můj názor. Děkuji. Kdo dál se hlásí do rozpravy? Pan Vařek. Jo, první. Já jenom dotaz, že mám podvodná kralo, že celý finanční výboru, ale ty to tady říkal, skoro jedný problém, důchodní nároky, vyměňují ty nároky. A já jsem se dělal, když jsme poptávali ty firmy, mimo to jen tři z Prahy, jak je to první, Praha 8, Praha 10 a Praha 2, tak jsme poptávali výsip spodní, a Přerov tady píše, že se tam provádíme pouze s horním výsypem, takže nebyl by to problém. To jsou ty nové genné sítě už a ten rozdíl vyšel, tam bude otevřené jedné rozdílení, to by možná říkal spíš ten starostka, než jsme tady podlíží přes odpady, ale já nebudu na nic dostávat. Tam jde spíš o to, že tento nebyl problém v rámci převzetí zběrné sítě, o to je potom, že tak je potom na tom projekt a to je právě ono, že když bych tu analýzu dělal tak jako tom, tak taky nevím, co nikomu nic, ale myslím si, že to bylo objektivní, oni už bych mohli počítat prostě s těmi daty, které mají prostě za celou republiku, mohli by to srovnávat s těma datama prostě, jak to funguje jiný a tak dál. Mohli by do toho zrovna zakontrolovat ten svůj projekt, který přes děti změrné sítě, protože nás v tom případě a zde nás přes děti změrné sítě je to, že zmodernizují, přizpůsobí, vymění kontejnery. Oni od nás v podstatě by odkoupili ty stávající hnízda, jestli se to dobře pochopil, za oceněnou nějakou částku a nějaký roky vyplní se bude za smlouvu, že oni to budou provozovat, kde to by ty sběrné sítě nebo ty sběrnou sítě celou adresu. Ale bylo to, že nic za nás by to nestalo a oni z toho, když jsem se ptal, co jste hrali z tohoto, tak to pomá, tak on říkal, že manažer říkal, že modernizování a zlepšení a zkvalitnění těch sběrných míst a ve sběrné sítě. Oni nějak měl to vyjistění, že surový na něj rok, protože on měl bych se to vytří. Tak děkuji za odpověď, pan Jiří Makáček. Děkuji za slovo. Já bych se, já určitě vnímám tu tvoji iniciativu v oblasti RSA jako správnou, protože jsi udělal v tom úsporu pro město. To samozřejmě určitě ano. My, co jsme byli v vedení města v nějakých minulých letech, tak si dobře pamatujeme, jak RSO probíhalo nějakými změnami a proč RSO vznikalo. Já si myslím, že RSO má své opodstatnění a svoji funkčnost, nicméně myslím si, že spíš bychom se měli soustředit na to, aby RSO zkvalitnilo svoji činnost, aby ekonomicky vyvážilo ten schodek a mohli se třeba dostat nějakému jinému podstatnému údaji. Nicméně, co já mám informace, tak vím, že RSO je opravdu taková ekologická firma, která třídí až do posledního zbytku. Naopak některé firmy, řekněme toho komerčního charakteru, jsou firmy, které až to netřídí. Vyváží potom na skládku a počítají druhý odpadu. Takže no, jedna věc stránka je ekologie, druhá je ta finanční stránka. A to určitě má svoji váhu a je potřeba, aby to tady zaznělo. Ne všechno se daří, ale my si pojďme říct, byl jsem u toho já, byl u toho, je u toho paní starostka, dělala tam také, jo, jestli jsme udělali všechno pro to, aby to RSO fungovalo tak dobře, nebo jestli je v našich silách, aby fungovalo ještě líp.
Jo, ale rozhodně ta začátek té diskuze vnímám jako podstatněný, souhlasím s tím a myslím si, že je to dobré, že jsme se na to zaměřili, protože jsou to nemalé peníze pro rozpočty města. A druhou, to je taková jedna stránka věci. Druhá stránka věci je, nevím, jestli existuje nebo je zpracován strategický dokument, plán odpadového hospodářství města Krupiny. Mám nás slova, to je dobře, protože, a to bych se přikládal k tomu, aby byl zpracován, protože my dobře víme, že máme odpad komunální odpad, máme sběrný dvůr, máme preso, máme dneska i kompostár. Jsou to čtyři takové subjekty, které nám zpracovávají odpad, ale třeba se nám podívá komplexně. A pak když bychom chtěli někomu říct, my vám dáme tříděný odpad, pojďme zatím, hele, my vám, pojďme soutěžit všechny čtyři, jo, aby to bylo komplexní. Aby to nezůstalo v tom, že někdo nám bude vozit pouze komunální odpad, někdo bude vozit třeba pouze tříděný odpad, to si myslím, že by stálo za to. Ale rozhodně ten plán odpadového hospodářství by byl dobře, aby byl tady na stole a to nám rozšíří naše vědomosti o tom, jak se s odpady v Krupině hospodaří a kam by to mělo vlastně ta strategie směřovat. Takže jo, ale já dneska neumím říct, zavřeme RESO, alebo RESO je dobré. Já bych řekl, RESO má své podstatníky, myslím si, že to dělá ekonomičtěji ze všech těch firm, ale že tam ta ekonomika tak až tak nefunguje, z jiných hlednice, tak to asi možná ano, ale to se můžeme zaměřit. Děkuji. Děkuji, paní Ránková, která ráda na ten plán odpadového hospodářství. Já bych chtěla reagovat na ten plán odpadového hospodářství. V současné době se plán odpadového hospodářství města Krupiny zpracovává, a to v návaznosti na zpracování, nově zpracovaný, protože v loňském roce byl schválený celorepublikový plán odpadového hospodářství a všechny plány odpadového hospodářství musí navazovat na tento schválený celostátní plán odpadového hospodářství. Takže pak je tam rok, má krajský úřad na zpracování, krajský úřad schválil v Kudvaru ten svůj plán odpadového hospodářství a my v současné době jsme zadali zpracovali plán odpadového hospodářství s pronačným městem, který musí samozřejmě navazovat na ty státní a krajský. Děkuji. Děkuji za reakci, dodávala se prostě za pan Kalinec. Já jsem tam zabral trošku to, co jsem chtěl říct, takže bych to jenom doplnil, protože pokud už budeme zpracovat nějakou strategii, nějaký plán, tak ten plán by měl být společný pro všechny obce, které v tom městě jsou, aby se to řešilo komplexně. Jednotlivé typy odpadu, každá obec se to neřešila jinak, ale skončili jsme zase někde na nějaké fatální bodu. Tak pan to bylo na nejdoplně těm obcím děkovat. Děkuji. Za tento příspěvek dodávám asi paní Suková. Ta myšlenka pro rozšíření města je asi teraz dobrý nápad. Já bych byla ráda, kdyby to zaznělo, že bych byla ráda, aby město teď momentálně neinvestovalo nebo nežádalo dotace o příště typu a počka, kdyby jsme opravdu byla škola té AI, která vznikne, aby vlastně se nám zase jako tedy se neuvázala na nějaké přidělky. Takže bych navrhovala i prostě počkat, Nebyla politická vůle. Vždycky tam prostě na těch hranicích se
nevím jaké, tak prostě to nikdy nefunguje. V České republice je 700 svazků obcí a většina z nich, větší polovina byla založena z důvodu společného nakládání s odpady. Ale neznám ani jediný svazek, který by dělal jeden třetí odpad. Všichni dělají vždycky celé odpadové hospodářství. V roce 2013 až 2015 pracovala Svaz města obcí projekt, který se nazval podpora mezi obecní spolupráce, ze kterého vyplnul závěr, že mezi obecní spolupráce je jednoznačně vhodná jako nástroj rozvoje odpadového hospodářství. Stejné zkušenosti mají dlouholeté v zahraničí. Říkala jsem v poměru příklad Dolní Rakousku, mají 573 obcí a 1000 svazů, které řeší různé problémy těch obcí. Svazy pro nakládání z odpadu zajišťují svoz odpadu, třídění, výběr poplatků za odpad, koordinace obcí, společné vyjednávání smluv a společné udělování zakázek týkající se odpadového hospodářství. Takže já příčinu problému tady podle mého názoru je to prostě špatně nastavený systém, který je potřeba změnit. A my sami tím, že budeme třídit, tak třídíme jakkoliv, tak prostě to nezměníme. Můžeme to zlepšit, ale vždycky to bude problém a pokud se nebudeme ten problém řešit komplexně, tak to nikdy nebude mít tu odezvu, kterou očekáváme. Místo rozpuštění svazku by bylo moudřejší využít potenciál. Jenom vyjednávací pozice pro objednání nějaké služby u svazové oblasti 15 000 obyvatel je daleko lepší než pro jednotlivá města a o malých obcích, jako tady podle mě 350 obyvatel ve Staštících, ani nemluvím. Činnost RESA je třeba rozšířit o další činnosti, a to na základě analýzy odpadového hospodářství všech členských obcí a návrhu nové strategie, jejímž cílem by bylo ušetřit co nejvíce finančních prostředků odpadového hospodářství obcí. Nová společná strategie je nutná také ze dvou dalších důvodů, a to je, že Ministerstvo životního prostředí právě finišuje s přípravou nového zákona o odpadech, ve které budou nové ekonomické nástroje pro nakládání z odpady. A ty výrazně ovlivní ekonomiku celého nakládání z odpady, hlavně z odpady u obcí. Je třeba se připravit na rok 2024, od kterého bude zákaz skládkování. V Evropské komisi se asi teďka už nemluví o odpadovém hospodářství, ale o oběhovém hospodářství. Po roce 2020 ten další důvod je, že po roce 2020 se očekává velmi výrazné omezení dotací. Proto je žádoucí využít posledního plánovacího období Evropské unie 2014-2020 a nabízené finanční prostředky vložit do budoucnosti opravdového hospodářství členských obcí RESO, a to právě by bylo nejlépe jeho prostřednictví. Jsem přesvědčená, a ukazují to příklady doma i zahraničí, že služba, kterou si provádí obce sami, je ve výsledku vždy levnější než služba vnější svozové firmy, která je nucena tvořit zisk. Cílem svazu obcí RESO je hospodáření s komunálním odpadem tak, aby bylo v maximální míře možné míře sníženého množství odpadu ukládaného na svátku. Ale cílem soukromé společnosti je vytvoření co nejvyššího zisku. A přestože dělají svou dobře, že já myslím, že jsem s tím byl vlastně spokojený, otázka snížení produkce odpadů není pro mě prioritou. Což je prioritou pro mě. Nehledí k tomu, že tady ty velké okolosti odpadářství mají své matky v zahraničí, tam vlastně odtékají ty zisky. Jinak jsem chtěla ještě srovnat, já jsem to pro město Korpíně a pro finanční výbor zpracovala vlastně takovou analýzu od roku 2015, kdy jsem rozdělala vlastně naše hospodaření na svoz a třídění odpadu. A mně vlastně vyšlo, že celkové náklady, když jsem ji odečetla příjmy, tak výsledné náklady na svoz tříděného odpadu byly 724 017 a to pro Chropiní to dělá 246 300, že my svážíme Chropiní za 246 300 korun, což je daleko méně než třeba ten biopas. Ale ten pes je u nás zakopaný v tom provozu té třídnici. Ty nám dělají ty náklady, které jsou ztrátové. Jinak jsem chtěla závěrem říct, že je potřeba vnímat odpadové hospodářství jako celé.
a využít potenciálu dobrovolného svazku obcí RESO, jehož cílem by bylo být snížení nákladů na odpadové hospodářství obcí jako celku, a to s využitím dotačních prostředků plánovacích období 2014 až 2020. Takže to trošku přešlá čas, ale já myslím, že když spojíme dvě a dvě minuty dohromady, tak se nakonec. Já bych ještě reagovala na Michala, ohledně těch úpravů v té analýze. Já jsem to opravdu, já jsem to vlastně paní Zadka, kterou jsem to konzultovala, a já jsem dokonce tady spočítala lepší výsledky. Tady už jsem musím sám poslední navýšení toho, těch tržeb, tady já jsem spočítala, že pokud by ten příspěvek ekofondu vůbec do toho RESA nešel a dostal by obcí, tak v tom případě by podíl, nebo ten částky příspěvek té rovině byl 676 tisíc, když odečtu 323 tisíc toho příspěvku ekofondu, tak by to byl výsledně náklady 352 tisíc, 200 korun. A že jsem si poslala na naše, že jsem chtěla té analýze vlastně oslovit dík ten ekofond, protože jsem asi rozhodněla, že oni tady ty analýzy dělají. A co se týká těch návrhů na tříděný odpad a zahoštění zběrné sítě a tak, tak to všechno víme, jakou máme. A ten příspěvek nebo ten odměnu jako čerpáme v tom maximálním množství, který můžeme, který je prostě dosažený v tom čase. A co se týká toho Přerova, tak tam je ten problém s výměnou těch odměnů, protože prostě pro takovou se ty odměny vrátí a on nám dá zase jiné. Tam je spíš problém s místem, že vlastně my máme nejčastější návrhu na třídění odpadu, která má 2,15 kubíky a oni mají vlastně 1100 litrové kontejnery, takže za jeden náš by museli mít dva a máme 3,2 kontejnery, 2 až 3 kontejnery. Tak je spíš problém s místem, než s tím, že by se to nešlo. Bude to a jsou se informace. Děkuji, tak je můžu zpěvat. Někdo další se hlásí do diskuze? Pan Bajver? Pan Předlová? Zdravím tě, to druhé na poslední, když se předkladatel na to držeš. Zdala jsem, akorát, že mě trošku jako zaráží výraz jako politicky, jsem nechtěla jako opravdě, já bych mě naoslovila firmám, které se vůbec musí pořád skládat nějaké příspěvky, aby fungovala a odradilo by mě to. Takže se nedívím, že si do toho město Kroměříž nepustilo. Je to jenom můj názor, jako možný. A právě to všechno nějaká zaráží, my jsme byli právě jako, že takový ti užitelé, ale jako když jste s tím chtěli něco dělat. Jo, jako to RESO opravdu to je už hrozně dlouho, a když jste s tím chtěli něco ještě dělat. Takže i tak, že si to naše u nás nevím. Děkuju, já teda dám přeslouhovat Jiřitovské, protože odpoví na otázku. Já bych teda začal s tím, že jak jsme uvodnili slovo v té finanční analýze, co vypracoval finanční výbor, postupovali jsme teda tak, že jsme oslovili ty firmy, dodali nabídky a tak dále. V té analýze na závěr uvádíme, že se jedná opravdu jenom o ekonomickou analýzu, kde byly srovnaný čísla. Ty čísla byly úplně zarážející. Jo. Samozřejmě, že ten, kdo se na to jenom podíval a viděl tu možnou úsporu, tak byla opravdu celkem zásadní. Takže to byla jedna věc. Druhá věc je, že se jedná o spolek obcí. Mě zajímaly názory i ostatních starostů, obeslal jsem je, telefonicky jsem to rozebíral s panem Uzou, třeba v Rovině a tak dále. Potřeboval jsem si pozbírat nějaké informace, teda, že mluvím teďka jako za zastupitele na nějakou předsedu finančního výboru, abych to mohl nějak porovnat, zvážit a tak dále, protože připadá mi ten krok toho vystoupení, to je fatální, to je konec, položilo by se to i ty okolní obce, nebylo by to asi moc fér, ale v případě, že by tam byl opravdu takový ekonomický propad, když to řeknu, nic jiného by dnes bylo v pořádku. Potom jsem teda oslovil ještě paní Říkovskou, tam mi k tomu napsala podobný komentář, který teďka tady prezentovala,
pořádku a potom přišel na pracovní zastupitelstvo, které bylo v pondělí, pan Budro, který je teďka moderní říkat, co to zabil. Jo, prostě on byl ten, který vyhrál víceméně, by vyhrál svoz toho separovaného odpadu, ale on doporučil zachování RESA. On doporučil to, aby se dále rozvíjelo a tak dále, což mě přišlo jako celkem pádný argument zůstat. Ale já o tom pořád nejsem přesvědčený, jestli RESO zachovat nebo ne. A teďka se pojďme nebavit o tom, kdo přišel první s nápadem, vytvořit analýzu, nebo já nevím, co, jak to budeme nazývat, třeba rozbor, nebo nějakou vizi. Jo? Myslím, že to byl první Staněk Kalinec, s kterým jsem se o tom bavil, nevím, kdy jsi před měsícem, nebo kdy. Nápad, je to nápad, ale souhlasím s Vlaďkou Supou, která říká prostě na čí popu, jo? Že to fakt byla takový trošku spící růženka, to RESO. To zase ze všich úctou, protože vás mám rád, tak si to můžu dovolit říct. Spali jste a až byl nějaký impuls, tak se to teprve rozvířilo. Takže to už teďka jenom řeknu to, co říkal Michal, vytvořme analýzu. Tady mám trošku problém, proč by to měl dát Ekokom. Ekokom ti hned půjde do toho, samozřejmě, že si to nachystá tak, aby to potom mohl dál dělat, jako co si budeme říkat, funguje to tak. Takže a co tady RESO? Paní inženýrka je statutární nástupce, a si třeba vypíše výběrový řízení na to, kdo bude dělat tady tu analýzu. Jo, nebo si nechá poradit ministerstvem nebo nějakým poradním orgánem. Jo, pokud ona to má, jakože říkala, že byla na nějakém školení a dostala tam kontakty, tak ať si je osloví. Ale určitě by jí neříkal jako statutárový, ty si budeš dělat toto a vysoutěží ti toto, tato a tato firma. To je celkem hlubý myšlo, to je jenom tak mezinává. Takže vypracovat analýzu v případě, že mě prostě neusadí na židli, nebo si spíš nezhodí, tak bych potom uvažoval silně o tom, jestli zachovat nebo zachovat. Takže zatím minimálně ten rok počkat. Nevím, jestli do toho započítáte paní inženýrko tu linku nebo nelinku, jak říkala Matko, jestli počkat, jo. Ty zaváží na naší tedy, jo. Nevím, jako možná udělat dvě věce, jo. Jak by to vypadalo s tím zavážením, ale to už je takový s tím zavázáním do toho projektu a tak dále, a nebo bez, ale to je její boj, když to řeknu tak trošku. Vy si chráníte to, co máte, vy jste statutár, tak zabojujte a přijďte a předložte nám to na stůl. A potom se teda rozhodneme, jestli ano nebo ne. Čas. A teď se dovolím reagovat, takže za prvé, dlužiči nám tady žít tady nevěří. To je právě to, co myslela tady Vlaďka Supová, to je to, že vlastně, jestli jste o tom lidé hovořili protivá nebo tak, já nevím, nemůžu to vědět, ale já prostě beru potaz toho, že my jsme s tím teďka vlezli do strašných problémů, přesvědčit vůbec, aby se toto zasedání nebo respektive zastupitelstvo města Chrobině uvažovalo. Protože jsme v opozici, že budeme si to na rovinu a prostě nebude to nápad prostě koalice. To je za mě jako všechno s tím přijdeme, je prostě jenom víceméně zazováno, to je můj takový dojem, já nikomu neumím nic, nechci jako říkat, ale prostě proto jsme říkali, že a stojím si za tím, že pokud jsme to rozběžili my, nepřišli s tím nápadem, tak by se to hrnulo dál, tak byla by se dal provozní ztrát. To je můj názor. Za druhé, pan Mudro, proč si nechce zřídit svoji linku? Protože je to mnohem jednodušší, netroufají si na to se řídit svoji linku, mnohem jednodušší je podpořit RESO, družení obcí, ať ten pešek je na nás, ať my se zavážeme dotacema, a my si do toho vrazíme další peníze, protože ta dotace bude 85%, jak jsem řekl, což 10 milionů, sám si to dokáže spočítat, kdyby to bylo 10 milionů, kolik bude na místě zase RESO nebo ty obce žít. Takže to bych nebral jako vedenou minci a on chápu ho, že rád bude nám potom tak určité dohody třeba pozor, ale pak, když to bude plně výhodnější, tak nám dávat ten svůj podpad k tomu dotřídění, protože jak Monika správně řekla, ten zákon v roce 2024 počítá s tím, že se zavře
svátky, končí svátkování a dojde k tomu, že pan Mudro bude muset za svůj komunální odpad předřizovat. Takže tohle si je možno, že asi taky nevím. Takže já bych nebral to, jako ví, že on to podpořil, ale on tím vidí taky svýho výhody jako správně na to, že by pro svoji firmu. Za třetí, Ekokon jsem nikomu nemucoval, to jsem říkal, že nechci mucovat žádný názor. A ještě to mě tam, že já bych někomu předsunoval, konec konců Marka říkala sama, že to zkáže, že to s tím počítá, že by ten Ekokon taky oslovila a přidělá rádní výběrový řízení, říká, že to je určitě správná volba. A za poslední, já budu určitě navrhovat a přepracovávám to tady něco podobného, aby jsme, protože já nevěřím tomu, že, nebo pořád jsem skeptik v tom, že my sice tady o tom mluvíme na kartu. A já říkal jsem, to musí připravit, to musí přijít v rámci komplexní nějaká analýza v rámci všech obcí. Všechny zainteresované obce musí chtět něco změnit, protože Chrobíně s tím nic neudělá. A naši představitelé zůstanou na malé hromadě lesa, prostě jim to musí jednačit a nevědomí, že jestliže nebude tady tato analýza, protože předložena dokonce referendární množina, aby jsme si vystoupili, že za poslední dva měsíce, nebo tři měsíce vystoupit z lesa, místo 50 za mě určitě bychom měli výsledky, protože do roku 2024 měla, když si to spočítáš, tak je to 6x845 000 a je to 5 milionů korun, který protečeme oproti tomu, kdyby nám to dělalo bioprosláže. A pak si můžeme v roce 2024 bavit o tom, jak to bude dál, ale my nejsme vizionáři, my musíme účelně hospodařit, alespoň prvním, která si myslí. A jestli jak tomu přistoupí ostatní obce, to už je na tom, aby naši představitelé, kteří budou na malé hromadě, RESA, to znamená pan Rosický, paní Sekundová, aby informovali o tom, jak to navrhovat, že pokud nám nebude předložena nějaká analýza, která nás a ekonomická studie a rozvaha, která nás přesvědčí o tom, že neproděláváme město Chrobíně tolik peněz, tak prostě budu vždy, aby jsme vystoupili. Pan magister Bajka, jenom připomínám, že v jedné věci dvakrát vysvětlím, tak? Už to je poslední moje vystoupení. Já to mám, Michale, samozřejmě dobře spočítaný. Mě už dokonce i napadlo, za co by se ty peníze mohly utrácet až do roku 2024, takže jo, díky, spočítaný to mám. Jinak jsem si vlastně řekl to, co jsem řekl před 5 minutami já. Jo? Bylo to vůči, jakože město vykládá, ale já jsem vlastně řekl to stejný, co ty. Já jsem pro, aby se udělala analýza, dobrý, takže ať to nedělá Ekokon, ať to udělá výborný vynačí. A teprve po tom, co nám předloží, tak my vystoupíme do staré Merestu. Říkal, že já jsem pracoval... Já bych to hlavně ukládal, ale i z toho se musíte přihlásit, protože tady já musím udělit slovo a nikomu tomu slovo nebude, jak nemůže hovořit. Takže ano, ale přesto uděluji slovo já. Ano, faktická má přednost, takže moment. A bavili jsme se ukázali. Faktická? Že já jsem nikomu nic neříkám, že jsem vypracoval, že jsem vypracoval. Jsem vypracoval. Řekl, že nechci vypracoval nikomu. Děkuji. Takže dál se hlásí, že jste pan Hrna. Jo, samozřejmě ten ekonomický aspekt úspory, co tady říkají ti předkladatelé, tak je velmi významný. A na základě vlastně té analýzy, který zpracoval ten finanční výbor, a já jsem jestli zastupitel, který vlastně na tu korunu dva, tak jsem byl na 90%, já to řeknu tady na formu přesvědčit, aby jsme z toho 10% vystoupili. Na základě vlastně toho pracovního zastupitelstva toho jednání jsem ten svůj úsudek poupravil a jste řekli jednu spásnou myšlenku, aby jsme se s tím zabývali komplexně. Samozřejmě já vidím ten první krok v tom, že bychom měli počkat, jak se změní ten legislativní krok, který v současné době řeší ten parlament České republiky, je to parlamentu České republiky, jaká bude vlastně ty podmínky nakládání s tím odpadem. Ta druhá je ten druhý bod, prosím vás, to, jak říkala paní Říkovská, měla by to být ta nějaká celková ekonomická analýza RESA. A ten třetí bod, který bych podporoval, tak samozřejmě vypracování projektu nebo studie projektu proveditelnosti, včetně svozu komunálního odpadu, provozování sběrného dvora a nakládání s tím vlastně odpadem, který z toho sběrného dvora samozřejmě vznikne.
To je z mojej strany všechno a na základě toho, co já jsem to přehodnotil a chtěl bych samozřejmě, tak jak říkali jste všichni tady ostatní, dát šanci tomu RESu, ale za předpokladu, že se půjde bod po bodu a budou splněny ty jednotlivé požadavky. Takže první bod pro mě nejdůležitější, změna celostátní legislativy v České republice a samozřejmě, jak se k tomu postaví ministerstvo životního prostředí, který k tomu bude mít to hlavní slovo. Děkuji. Děkuji za tento příspěvek, kdo dál se hlásí do diskuze. Já s dovolením bych si vzal slovo i já. Já tady mám pár poznámek, které jsem si dělal v průběhu té debaty. Horní výsip není žádná novinka, není žádná modernizace. Horní výsip je tady už velmi dlouho. Bohužel jsou s ním nedobré zkušenosti. Ten horní výsip má zhruba 35% znečištění právě, protože občané jsou schopni té úplně neotevřit a hodit tam možná výsip s ním komunální odpad. Takže neříkejme si, že horní výsip vše bude vše spásný. Převezmou kontejnery Ekokom. Proč bychom měli dávat něco, co je naše, někomu jinému, aby ten někdo nám to provozoval? Trochu mi to připomíná VAT, kdy některé společnosti převzaly trubky, infrastrukturu, kterou teďka si obce a města musí hradit ze svého. To mi přijde docela krátký vratný krok. Co se týče dotace, ano, čerpali jsme zatím v RESu pouze jednu, 5 milionovou, ale z mé analýzy jasně vyplynulo, že se v té době nezvýšil příspěvek měst a obcí. To znamená, bylo to plně hrazeno z rozpočtu RESa. Bohužel, rozpočet RESa neumožňuje čerpat těch dotací víc nebo častěji, protože to hospodaření je takové, jaké je. A jinak máme zápisy z vládních hromad, ve kterých už nejméně rok je uloženo vedoucí třetí cinky sledovat dotační možnosti na nákup nové nebo na modernizaci té třetí cinky. Takže není to, že bychom se probudili až na základě nějakého zastupitelstva v provinii. Je to už nejméně rok ukládáno. Co se týče 800 tisíc, kterými tady neustále operujeme, dobře jsme slyšeli, že tyto ceny platí maximálně, nebo platí měsíc, maximálně 3 měsíce. To znamená ano, dneska ta úspora může být 845 tisíc, ale možná, pokud bude cena ropy neustále klesat, tak ke konci roku to může být třeba 200 tisíc, ale to třeba taky 0. To já nejsem schopná dneska nějakým způsobem předjímat. Proč nemá pro vás třídící halu a třídící linku a proč si nepořídí? Protože nemá prostory a protože nemá tady s tím odpadem nakládat. Ono to není jednoduché najít prostor, kde životní prostředí povolí s odpadem nakládat. Vybudování kovové haly na zelené louce stojí nemalé peníze, stejně tak jako pořízení třídící linky a letkulisu. A všichni dobře víme, že dotaz 85% platí pouze pro obce a svazky obcí. Ale právnické osoby by dostávaly maximálně na 40% dotaci. Takže v tom případě by ta ekonomika byla opravdu úplně jinde. A pokud se týká vystoupení z RESa na podzim 3 měsíce, znamenalo by to, že tato analýza, která bude teprve zadána, by musela být zpracována přes prázdniny do zářijového zastupitelstva, abychom stihli velmi které nám ukládají stanovisko toho RESa vystoupit. To pouze pro informace. Ano, technická a vlastně. Já jenom k tomu, co bych kontejnery. Proč by to dávali jednou kontejnerům prodávali? Jedna třetina kontejnerů, kolem to možná Magda Škovská, Vinky, které samozřejmě počasí. Jedna třetina kontejnerů je to kontejnerům. To je jejich majetek. My máme asi do třetiny. To zmíněno si myslím, že to tak bude. Co jste, ta druhá věc, že jste teda to v RESu věděli, to je strašně krásné. A já se ptám, co jste udělali za tu dobu, co o tom RESu víte, na té valí hromadá, máte to v těch zápisech, že je potřeba nějakou změnu, že potřebuje se, že jsme prodělečný. Vy jste to měli v zápisech, co dál, co jste teda konkrétně pro to udělali? A já si myslím, že je to celkem jasné, že by se to tady neotevřela nebo ukladná, takže by to prostě nějakým způsobem běželo na to. K vlastnictví kontejnerů poprosím paní Adámková, znám já, že vlastnictví kontejnerů s procentními vlastníky firma Ekokom, která nám kontejnery zapůjčuje bezplatně. Děkuji paní ředitelce Ekokom, poprosím, aby se nám vyjádřila, protože jsme za rok nachystali. Já jsem chtěla zkázat, že nám už tady návrh
3 kilometra 2 návrhy, je strašně těžký někoho sehnat, aby nám vůbec ten návrh udělal. Takže jsem vypadla, ale situace nebyla opravdu hospodářská, tak se z toho vypadla, ale podařilo se mu už vlastně 2 návrhy jako sehnat. A můžeme tady jak náš starosta potvrdit, který už teda spadl do toho té agendy, že prostě někoho sehnat a domluvit, aby jim něco nakreslil, nebo něco vyprojektoval, že vždycky to nadouhlo, že všechno strašně dlouho trvá a trvá tady. Děkuji za tuto informaci, jestli chce pan starosta reagovat. Já vám děkuji, se pozdravím, říkám Mikařkovská, byla se tu jedinou, já jsem starosta obce, čímž jsme i v tom dobrovolném svazku obcí. Já bych tomu asi spíš celkově v reakci bych tomu řekl, že určitě důležitost vzniku RESA v dané době byla opodstatněná. Ale asi tak zhruba asi 10 let do toho vzniku toho jako tomu. Tak se ta důležitost zřejmě začala trochu měnit. Já bych pár informací jenom k tomu, které jsou byly dostupné z našich analýz a z toho. To první je případně, které chci říct spokojně a neupřesně. Nevím, jestli by pás RESA způsobil problémy členským obcím. Mám. Protože co já mám informace, taky od pana Hrušky z Rukovu, tak ten systém toho sběru separovaného odpadu nebo třídění je nastavený zejména pro malé obce tak, aby ten hospodaření s tím odpadem bylo pro ty malé obce motivační, tedy nulo. To znamená náklady na tu službu a odměna za zpětný odběr těch obalových materiálů pokryla náklady na tu službu. To znamená, že my de facto teď, když řeknu konkrétní čísla z naší obce, platíme od 130 až do 150 tisíc ročně za tady tu službu výběru separovaného odpadu. Podle výše samozřejmě se to odmění podle výše toho odměny. A de facto by jsme měli, nebo podle jejich systému by jsme měli hradit důvodu. Jo, takže nevím, pokud by jsme potkali biopas, případně jiné zvozové firmy, jaké by byly ty čísla. Jo, dál tady k tomu, k tomu rozboru ekonomickému. Je jasné z těch rozborů, že ta ekonomika je špatná. To asi jako funguje v podnikatelském subjektu, z té ekonomické stránky dotovat funkci podnikatelského subjektu ze dvou třetin, téměř ze dvou třetin, je tak prostě, když to řeknu, nadnesené váze. Jak je možné, že Biopas dá cenovou nabídku? Cenová nabídka je závazná, protože to je částečně na svým způsobem. Není to průzkum trhu. To, co oni dali, už by měli dodržet po určitou dobu platnosti, jak jste řekla správně, měsíc až tři. Jo? Třeba podle platnosti té nabídky, která je tam uvedená, případně dobře. Ale jedná se o to, že ta cena za tu službu prostě je tak nízká, a ty podnikatelské subjekty byly zřízené za účelem generování nějakého zisku. A ten zisk je určitě vyšší. Proč RESO je vedené z provozní ztrátou hospodaření 2/3 a bylo kdyby založené za účelem, jakože je to firma, která se má zabývat pro obce nějakou službou a nemusí generovat zisk. To je asi důležité, jako tady na tomto se zamyslet a nějaké opatření k tomu. Jako nějak zaujímavé nějaké stanovisko a tím se dá zajímat, jo. Co se týká toho, jako určitě souhlasím s tím, že najít pro to firmu, která bude pružně reagovat na nějaké požadavky a poptávky, v něčem je obrovský jako problém, takže určitě jo, ten smysl to má, snažit se to udržet, ale opravdu je polovina roku, já pokud nějaké doporučení bych mohl dát, tak prostě i cestou toho té analýzy určitě ano, ale do určité doby, kdy bude pak možná na konci roku rozhodnout, jestli ano nebo ne. Protože ten vývoj toho separace těch odpadů je teď v poslední době, a to zaznělo i v té analýze, je klesající. Jak se naplní ta kapacita té třídicí linky, pokud se nepodaří teda udělat směsný komunální odpad, není politická vůle,
Jo? I když ta politická vůle si myslím, že by se šla odejít tím, že se vypoví vyopasu smlouva a je to, když to řekneme takhle dvě. Záležitost dvě, jako je, co by to bude v nějakých různých způsobů. Ale jak se ten separovaný odpad teda získá? Odkud se získá na to, aby se naplnila ta linka? Teď je navíc cena za ten separovaný odpad. Já se nevím, nebojím se, nevím, odpadář, nevím, jak se to, jak jako se s tím hospodaří. Jaká je cena služby pro biopas, která si v RESu nechává separovat ten odpad? Proč my máme tedy ztrátu provozní našimi my vlastně de facto veřejnými prostředky, když biopas potřebuje si ten odpad separovat a potřebuje, tak je nucený za to platit, jo? Nevím, to jsou takové spíš náměty k tomu, co by se tam dalo možná zlepšit, možná kterým směrem se ubírat. Jo? Jak říkám, analýza asi napoví a na konci roku nebo na konci roku se dalo rozhodnout. Děkuji za tento diskusní příspěvek, já jenom na upřesnění provozní ztráta se tady stále bavíme, ale RESO je rozpočtová organizace, čili ona dostane příspěvek, s tím příspěvkem hospodaří, ona nemá zisk nebo ztrátu, ona má příspěvek. Ale ten podnikatelský subjekt si na tu svoji činnost musí vydělat. De facto musí získat tolik peněz. Ne, já spokojňuji hospodářit mě zročka, já říkám, že se vám o provozní ztrátě RESa. RESo nevytváří provozní ztrátu, on nemá provozní ztrátu. Rozpočtová organizace dostane příspěvek pasivní hospodaři. Nemůže být bez ztráty. Technická, bazitní. Navýšení té
samozřejmě souvisí, ale že když 80% se navýší, tak jestli těch 80% někdo určil, nějaký odborník, nebo to je střelba opasu, nebo jak to znamená, nebo to řekli projektanti, to se formulují. Ano, tady poprosím, aby odpověděla paní inženýrka Řekovská, ale jinak ona na začátku řekla, že ty moje údaje jsou ještě nadhodnocený, že byla tady ještě v nižším číslu, ale poprosím těch 80%. Jak jsem vlastně počítala, když jsem vlastně zadávala tady ten projekt třetice díky, tak oni vlastně chtěli, když spočítat, jaká je současná kapacita a jaká je vlastně, co je cíle. Takže já jsem vlastně to všechno spočítala podle kapacity současného lisu, který mám, protože vlastně ten lis určuje ten tok toho průtok. No, tak vlastně třetice díky, ano, na tom lisu to vlastně záleží, protože já jsem prostě měřila, kolik se který balík, který o tom udělá, jak dlouho a tedy. A jsem vlastně počítala nějaké číslo, které jsem potom, které paní starostka ještě vlastně snížila, aby tam byla nějaká rezerva, kdy to na vytatelé vyšlo. Děkuji za odpověď. Kdo dál se hlásí do diskuze? Pokud už nikdo, diskuzi uzavírá a poprosím předsedu Novákové komise o přednesení návrhu usnesení, když jsme na začátku slyšeli, že předkladatelé si ho rozmysleli, tak nevím. Já potřebuji si předkladatel, teda klasický manuál na usnesení. Tak poprosím se na přišení předsedovi návrhové komise. Jinými slovy jde o to, aby jsme se dohodli na tom, že naši zastupitelé
Já si osobně myslím, jako, že to je dlouhý. Pojďme udělat ten první krok, že se jim zadá, nastudujete si to podle toho, jestli můžeš, nemůžeš té valné hromadě zadat. Jo? O tom, že to nepůjde, tak přes... Dobrý, tak můžeme... Jediný úkol, který může být udělen, je ve dne dně a tam místo starostovi, abychom na valné hromadě. Takže poprosím, abyste dávali pozor, budeme formovat usnesení. Zastupitelstvo města Chrobrně schvaluje. Možná ukládá Jindřiše Zikmundové a Jindřišovi Mosevskému informovat na valné hromadě RESA dne 20.6.2016. Po závěru města Chrobrně vystoupí z RESA pakliže nebude komplexní ekonomická studie na zlepšení hospodaření RESA. Pakliže nebude zpracována v reálném čase komplexní ekonomická studie na zlepšení hospodaření RESA. Technická je taková, že v podstatě už asi při nejlepší vůli možná v tom případě nesmíme vystoupit RESA a budeme nucený potom, protože to máš takové jednací řádu RESA, 3-měsíční povedení jednou, že? Takže my dál budeme muset prostě, protože budeme vyčkávat na ty zákony, jak se schválí, neschválí, tak budeme muset rok už zaplatit asi příspěvek na rok 2017. To ale to nešlo, my jsme ten příspěvek už nemuseli platit a máme si vysoutěžit, jestli by to nešlo v tom RESu, že by si mohli vysoutěžit už na rok 2017 lepší podmínky a ušetřit si peníze. Takže poprosím o usnesení. Já si myslím, že by to měli teda ale usnesení, že prostě ukládá, jak jsem řekl, Jindřiše Zikmundové, Jindřiši Mosevskému, informovat na valné hromadě RESO 23.6.2016 o záměru města Chrobrně vystoupit z RESA, pokud nebude uspokojivé komplexní analýze. Prostě, aby jsme řekli, ale my to musíme naformulovat usnesení. Faktečně, co tady je pan předseda návrhu, trošku pomůže. Abychom to usnesení rozdělili do dvou bodů, do prvního bodu, že zastupitelstvo města ukládá paní starostce a panu místostarostovi informovat o jednání mimořádného zastupitelstva města Chrobrně, které se zabývalo problematikou možného vystoupení z dobrovolného svazku RESO a za B, pokud to jde, informovat nebo uložit přes paní starostku a pana místostarostu svazku při RESO vypracovat strukturovanou finanční analýzu k nějakému zakupu. Tak předkladatelů. Děkuji. Zdravíte, starosta, děkuji na pomoc. Výborně, děkuju. Takže poprosím předsedu návrhu, aby toto tato usnesení řekl postupně. Není mimořádné zastupitelstvo, ale mimořádně zvolené zastupitelstvo.
je řádné samozřejmě. Nechám na vás už tu úpravu. Ne, my nebudeme si dělat. My to tady naformulujeme a tak to bude v zápise, protože v tom případě bychom porušili zákon. Takže poprosím, aby bylo dobře naformulováno, že se tak, jak bude naformulováno, tak bude v zápise. Pravda. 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 Pravda.
korunovou budovu, tak přesně zaznělo, a že není schopno teda město dotovat celou tu cestu, jak se poskládají na ní z části. Tak já si právě myslím, že děláme správný krok tomu, aby jsme ošetřili peníze vyvedu na SUS, na čemu si to rovné opravdu, a mohli bychom ji použít do něčeho takového, jak by případně tady do věci zpráv, do tam více a tak dále. Ale to jsem odpočil, jestli by si na tom starosta domovali, výsledků toho jednání a věci v takéto fázi. Ano, takže cesta ke garážím, zabráno ke garážní podlečky je v takovém stavu, že my si nejsme jistí, jestli ta cesta ke garážím je ve vlastnictví města. To znamená, do majetku, který není města, nemůžeme investovat do cizího majetku. Ta akce byla provedena v akci Z, bohužel se nepodařilo dohledat žádné doklady o tom, že by to bylo v majetku města. Máme dva rozdílné právní názory. První je ten, že komunikace je stavba, tudíž komunikace má jednoho vlastníka a pozemky mají jiného vlastníka, nebo mohou mít pozemky pod komunikací jiného vlastníka. Druhý právní názor nám říká, že komunikace je součást pozemku, to znamená, každý díl té komunikace přináleží majiteli toho pozemku. Z toho důvodu, že jsme se snažili majitelů garáží vstříc, rada města rozhodla, že budeme participovat na opravě této cesty dvěmi třetinami a jednou třetinou si budou participovat oni. Budeme vycházet z toho, že tato cesta byla financována v akci Z, kde muselo dojít k zboře jedné třetiny finančních prostředků, aby byla cesta povolena. To znamená, že dvě třetiny prostředků byly města a jedna třetina byla těch předmětných garážů. Z toho vyplývá na opravě dvě třetiny město, jedna třetina garážnici. Navrhli jsme jim dvě varianty. Jedna varianta byla levnější, jednalo se o zasypání a nástřih asfaltu, vyrovnání těch největších děr, ta byla naceněna na 150 000 Kč. Potom druhá varianta, ta byla naceněna na 600 000 a tam už se jednalo o strhnutí celé té délky a nástřih nového asfaltového povrchu. Garážníci o tomto byli informováni, bohužel na tom jednání se nedošlo k žádnému výsledku. Poté vyvolali jednání ještě vlastně ten jejich mluvčí vedení pana Hanslíka, kde konstatovali, že došlo v mezidobí k zasypání největších děr a to znamená pan Zubá někde v prostoru pana Kuriala, že již nepožadují vyspravení děr v nádraží a že při prohlídce té komunikace při s panem inženýrem Pospíšilem a s panem magistrem Kalicem se domluvili, že v podstatě by jim stačilo poprávka těch nejhorších děr v zatáčce, kde je zhruba 29 metrů. Tuto jsme nechali tu opravu nacenit, v současné době nám firma zpracovává celou nabídku, ta bude dvojí, první bude obnášet pouhé zasypání, které se ovšem mají tomu garáži nelíbí, protože dojde k vyplavení toho materiálu nebo k vyklučení toho materiálu a druhá nabídka bude právě na tu poprávku tím asfaltovým povrchem. Pan magistr Kalinec dle svých slov v rozpočtu správy majetku na tuto opravku již finanční prostředky nemá. My jsme počítali s opravou cesty v ulici Karla Marky v nejprvém stavu, takže do rozpočtu pan Kalinec, pokud to zastupitele 30. června schválí, dostane částku 50 000, která by měla na tuto opravku stačit. A bude záležet na zastupitelích, zda rozhodnou, že větší prioritu dostane cesta ke garážím, anebo větší priorita více projede po ulici Karla Marky. Dobře, pane Pavlík, to nasadím. Tenisti si stěžují na povrch, který je vlastně na půdkách, to znamená, že začíná nějakou dotací, aby to odpovědlo na rovnímu porážové hřiště. Dotaci jsme ještě posílili o finanční prostředky z města, vybudovali jsme prostě dva půdky. Chyba, které jsou dle vyjádření, když se tam chodí hrávat tenis, prostě absolutně nevyhovující, kdo tam ve finále prostě nehraje a dělají se tam jiný při běžném prostě podání, při podání míčku, jako když se vidím, při servisu, když zatrzí někdo, tak se to boří, jo. Kraj se celé plný kantor. Bylo tam jednání údajně s nějakou tou firmou, která to prováděla,
pravda, že se ta firma neuznává, tak se dohodneme, že prostě učiníme kroky k tomu, aby ta firma uznala spravila na vlastní náklady, protože určitě za milion 300 jako prostě musí tam nějaká záruční doba a tak dále. Prostě nevím, jakým způsobem to dílo bylo předáno, ale asi chápu to, že nikomu bych to nevyčítal, že když to převzal někdy to dílo v dubnu, takže si na tom asi těžko bude zahrát hned, tak jsem to vyzkoušel. To je závěr, teda se projeví až v průběhu herního roku a tak dále. A prostě, když je tam nebyly dodrženy nějaké postupky, prostě, tak jestliže se ta firma k tomu nemá, tak nechme pracovat nějaký web a prostě udělíme nějaký odborný posudek na to a půjde do sporu tedy s tou firmou, protože není možné něco zaplatit z dotace a ještě z městských prostředků a my můžeme učinit. Děkuji za tento dotaz. Já jsem se ptala pana ministra Kalice, jestli má nějakou oficiální reklamaci v této akci od správce soudu. Myslím, že toto je spíš dotaz na pana. Nevím, jak je to vyřešené. Já se spíš ptám, jestli máte oficiální reklamaci. Oficiální reklamaci jsem nedostal. Děkuju, takže tohle mi stačí. Na základě jedna paní povídala, se to šíří městem, je možná škoda, že nikdo nesedl, nesepsal reklamaci nebo nenapsal, že ten povrch je špatný, že potřeba s tím něco dělat. Naštěstí se nám to doneslo, my jsme s firmou přišli k jednání, řešil to za nás náš investiční technik pan Jablunka, který tu teď teda nevidím, asi si odběhl zrovna, firma reklamaci uznala, řekla, že pravděpodobně došlo k tomu znehodnocení povrchu vlivem těch mrazíků, které všichni pamatujeme, bylo to někdy na konci dubna, že tři dny mrzlo, spoustě dní pomrzla i úroda. Takže k reklamaci se postavili čelem, došlo k odstranění vrchní vrstvy antuky, k novému uzhutnění, nalezení nové antuky, pokropení, zhutnění. A co mám informaci, tak dnes okruh čtvrté je závada odstraněna. Pokud vím, tak se pan Kalinec s panem Bajgerem domluvali, že by na příště možná vlekli děti, aby ho trošku udusali, protože nám firma tak doporučuje. To je vědání. Ale vědání. Co já vím, tak když došlo k předání na konci loňského roku, všichni si pochvalovali, že hřiště je v pořádku udělané, že jsou tam lidní míčky a že tudíž se více proběhnou. Takže možná pro příště, než to šířiče tam po městě bude fajn, když někdo se píše papír, potom není problém, problémy vyřešit. Kdo dál se hlásí do diskuze? Paní Rapantová? Já bych upřesnila, ne nikdo, ale bych řekla, že máme na to správce těch kultů, který by to měl nahlásit na správě, že ta je tam takový a takový problém. Jenom bych to tak chtěla. Děkuji za upřesnění, pane Ženě. Krejčí s námi? Děkuji za jenom na pana ředitele starého města, jak je to s klidem města letos, možná s využíváním pracovníků, úřadu práce, co se týče odstraňování trávy na krajích silnic. Což bylo tak, jak je z nich pokropení, tak špatné to nikdy nebylo. A my tráva na okrajích silnic, neříkám trávníky, ale tráva na okrajích silnic byla kolikrát až v něj, který jsem celkem vysoký, malé popole. Jestli teda, co se stalo, že byla to z toho viditelně, někde se zatrhlo. Bohužel se to nezatrhlo, údržba krajnic je prováděna v podstatě každodenně. Pokud byste projel celé město, tak byste viděli, že pracovací tam jsou. Prostě jenom nám letos víc pršelo, ta tráva dostane rychleji, což je vidět i na těch právnických, i na označení, i na těch rozhledných komunikací. Takže dostane se postupně na všechny části. Tak, děkuji za odpověď. Dodá se vás, kdybyste to zemlá písemně nějakou stížnost, ale myslím si, že je v našem zájmu, proto jsem to tady taky se na to zeptal, aby jsem to otevřel, aby město si hlavně
teď tam máme správce kurtu, který by toto měl hlídat, to znamená, pokud ho hráči informovali, měl by to říct správci, který za to platí nájem, možná máš, možná proto to není pravděpodobně tak motivační, že mu tam utíkají peníze. A za čtvrté, máme pan magistra Krajce jako ředitele správy majetku, který má sportoviště na starosti, ne všechno mu dělá starosta. Já jsem se na to zeptal, že se do té může, aby se to vyřešilo, ale až se to vyřešilo, tak je to určitě. Děkuji, kdo dá se vás vyskuze, pane. Chci jenom upřesnit, že pan správce mě informoval na základě stížností těch hráčů a já jsem tu stížnost přinesl na město. A vyřešil se. Netvrdím bych, že pan správce teda neinformoval. Děkuji. Já ještě bych chtěl zareagovat, tak jak se stal tady Michalem. Samozřejmě já jsem toho jednání byl toho prvního i toho druhého. Nezúčastnil jsem se toho jednání, které vlastně svolalo město Krupiny na základě svolávací akce těch vlastníků těch garáží tady na klubu. Já to řekl za sebe, to tím špatným a zlým jsem byl já, protože jsem jim řekl jednu věc, že není společné vlastnictví, ale je soukromé vlastnictví a že považuji za nehoráznost, aby chtěli po městu, aby to platilo ve 100% vyšší. Protože tam nevidím žádný všeobecný prospěšný zájem. To znamená, když se to rozpočítal, paní starostka to rozpočítala, tak na to, že máš, vyšlo 338 korun. Nebo 370, takže si myslím, že to není taková částka, aby si ti, kteří vlastně ty garáže, nemohli přispět na opravdu té cesty. Tak jako myslím, který se k tomu postavil velice kladně. Takže já jsem byl ten špatný, který jim to prostě řekl. A budu vždycky proti tomu. Děkuji za tuto reakci, pan Uspěšil. Já chtěl jsem se jenom krátkosti zeptat, jestli došlo ze strany města už nějakého jednání s projekční kanceláří v rámci problematiky umístění na dezdu nebo podjezdu v souvislosti s budoucí dvojkolejkou a případně nějaké kroky město v téhleté věci. To, co se udělalo, nebo plánuje v nejbližší době udělat. Děkuji. Jednání zatím nedošlo. Děkuji. Prosím. Někdo dál se hlásí do diskuze? Já se ještě zeptám, já se vrátím k pondělnímu pracovnímu zastupitelstvu, kdy paní Suková zmínila problematiku kontostárny, kdy vlastně nám bylo ne oznámeno, ale vlastně řekla, že vlastně je kontostárna ve ztrátě, že město vlastně pro vlastní. Já jsem se chtěla zeptat, kde jsi přišla na to, těmto informacím. Jste tam taky, kde jste přišla těmto informacím, protože si myslím, že kompostárna teprve v Božském roce zahájila svůj provoz, zahájila zkušební provoz a myslím si, že v polovině roku je docela takový, nevím, jako říkat, že už je to prostě kompletně ve ztrátě, že město doplácí, proto mě zajímaly ty informace, kde jste k těm informacím došla. Já jenom vyhazovaním, protože to budu hodit. Že nechci říct, že by to bylo špatně řečeno, spíš mě zarazilo, kde se těm informacím přišla, protože já teda to jsem nebyla, nebo nedostala jsem se nějakým informacím nebo nějakým červeným číslům, které by měly prostě nějak alarmovat na všechny zastupitele, aby to zase byl nějaký problém, který by mělo zastupitelstvo řešit. Takže to by mělo nějaké. Děkuji vám, paní Suková, možnost. A nyní přesně s panem Karincem, hlavně jsme se i do finančního výboru, i v projektové dokumentaci už bylo daný, že kompostárna nevypadá, že byla v ní ročná. Takže my vám... Tak, ne, ještě paní Šuková, tak teďka chtěla ještě pan Malice Vlasaty, potom paní Zapantová. A já jsem rád poukazoval na to,
ale zase jsme ušetřili, ale museli jsme ten kompostárnu a ten třeba jako názor to poznávali všechny tehdy, takže si myslím, že když jsme to si zápisy přečetli, ale když to vydělali, jsme se to. Já se vám to děkuji, paní Rapantová. Dvakrát je tady asi po třech minutách. Díky, ty jsi mě zatrhla, jsem to chtěla říct. Chtěla bych se omluvit za to, ano, máš pravdu, ale že jsem se v tomto volebním období několika zasedání zastupitelstva nezúčastnila. Máš pravdu, v minulým předchozím volebním období jsem se zúčastnila všech, dokonce jsem chodila i na rady. Řekla bych, že jsem měla 100% účast. Bohužel toto volební období se nezúčastňuju všech zasedání, ale není to z toho, že bych nechtěla, ale bohužel je to ze zdravotního důvodu mého syna. Takže bohužel jako není to můj rozmar. A ještě jsem chtěla něco o té babce říct, ale nevím co. Jo, a ještě jsem chtěla k tomu hospodaření. Jakože že je to ve ztrátě, jakože mě přišlo spíš jako hodnotím teď v polovině roku, jo, celkový hospodaření, té kompostární říct v polovině roku, že to je ve ztrátě, toto mě spíš jako přišlo takový jako tak předčasný, jo, že koupaliště je taky na začátku sezóny ve ztrátě, protože se tam dělají různý opravy, nutný opravy, jako jo, a vlastně začne vydělat koupaliště až v průběhu sezóny, v průběhu roku. Takže když bych měla říct, hodnotit třeba provoz koupaliště, tak taky v tuto chvíli asi bych dostala informace, že je ve ztrátě. Takže spíš toto mě zarazilo, kde ta matka vzala informace, že teď v tuto chvíli to ve ztrátě, že ne v tuto chvíli to je ve ztrátě, ale že to je prostě celkově ve ztrátě. Já jsem tím nemyslela nic špatného. Čas dělat problémy. Děkuji. Jo, dál se hlásí do diskuze dvakrát po třech minutách jedné věci. Do toho už se nám něco povykládáte, to se povykládáte jako zastupitelstvo. Kdo to řekl a kdo to neřekl. Tak, kdo dál se hlásí do diskuze? Jo. Tak vám děkuji za dotaz od zastupitelstva. 30.